gól zápasu střílí gól hráč číslo 17 Will Hemington, nahrává mu hráč číslo 19 Sean Lux. Team Mega Men goal scored by player number 17 Will Hemington, assisted by player number 19 Sean Lux. Druhý gól pro Megameny dal hráč číslo 16 Taylor Emery, nahrával mu hráč číslo 23 Dewey Porter. Megamen Boston goal scored by player number 16 Taylor Emery, assisted by player number 23 Dewey Porter. Gól Megamen Boston střílí hráč číslo 88 Dave Derriso, nahrává mu hráč číslo 2 Bruce Pirý. Megamen Boston goal scored by player number 88 Dave Derriso, assisted by player number 2 Bryce Pirý. Branku pro Megameny vstřelil hráč číslo 25 Pete Saya, přihrál mu hráč číslo 34 Ryan Matiaše. Fourth goal for Megamen Boston is scored by player number 25 Pete Saya, assisted by player number 34 Ryan Matiaše. Switch.
Pátý gól Megamenů dal hráč číslo 21 Ben Todd. Team Megaman goal scored by player number 21 Ben Todd. Boston player number 97 Josh Kacprcak. 1 minute penalty for unsportsmanlike conduct. Vyloučen hráč týmu Megamenů
číslo 97 Josh Kacprcak na jednu minutu za nesportovní chování. Hey, move!
Team Chocolate's goal scored by player number 12, Lukas Hery. První gól týmu Chocolate střelil hráč číslo 12, Lukas Hery. Megaman goal scored by player number 21, Ben Todd, assisted by player number 19, Sean Lukes. Za tým Megamanů střelil gól hráč číslo 21, Ben Todd, nahrával mu hráč číslo 19, Sean Lukes. Megaman goal scored by player number 4, Gerrit Neyny. Sedmý gól Megamanů dává hráč číslo 4, Gerrit Neyny. Megaman goal scored by player number 16, Taylor Embry, assisted by player number 88, Dave Deristo. Za tým Megaman střílí gól hráč číslo 16, Taylor Embry, přihrává mu hráč číslo 88, Dave Deristo. Timeout Black.
for Team Mega Man. Another goal was added by player number 31, Will Murphy. Devátý gól týmu Mega Manu střelil hráč číslo 31, Will Murphy. Mega Man goal scored by player number 21, Ben Todd. Za Mega Manik dává gol hráč číslo 21, Ben Todd. Oh!
Mega Man goal scored by player number 11, George Castle, assisted by player number 19, Sean Lux. The Mega Man goal střílí hráč číslo 11, George Castle, asistuje mu hráč číslo 19, Sean Lux. Goal for Mega Man scores player number 13, Lou Cerino, assisted by player number 21, Ben Todd. 12. Goal týmu Mega Man střílí hráč číslo 13, Lou Cerino, asistuje mu hráč číslo 21, Ben Todd. Mega Man player number 2, Bruce Pierre, 1 minute penalty for unsportsmanlike conduct. Goal scored by player number 17, Nikolaj Rebr. Za tým Chocolax střelil gól hráč číslo 17, Nikolaj Rebr. Go!
Megaman goal scored by player number 17, Will Harrington, assisted by player number 23, Dewey Porter.